Slavia Fans TV, Slavia Servet 4-0. Máme tady Vencu. Venco, tak jak se ti líbil ten dnešní zápas? Super zápas, čekal jsem demolici, ale ne takovouhle. Hele, doma máme 9 bodů ze 3 zápasů v Evropské lize. Skončili jsme na prvním místě, skore 12-0, průměr 4-0 na zápas. Co na to říct? Hele, to je vlastně nádhera. Hele, fantazie, výrazně to přečilo moje očekávání, já jsem nejvíc happy a těším se na poslední zápas na Baníku a na jaro v pohárech. Koho bys si dneska označil jako hráče zápasu? Byla tam spousta skvělých výkonů, tak kdo byl pro tebe ten top? Mně se dneska líbil Mojmír, jak hrál. Výborně hrál, skvělé góly, takže super. Za mě Mojmír. Ale na ten Baník asi nám bude bohužel chybět Oskar, který se dneska zranil. Nevypadá to, že by asi mohl nastoupit, plus teda i Igor Hogbu vykartovaný. Co tam očekáváš od toho zápasu? Čekám od toho zase těžký zápas. Tvrdý souboje na Baníku jako vždycky, byl to tam vždycky jakoby hodně, hodně tvrdý zápas, ale věřím, že to dáme a vyhrajeme. OK. Hele, poslední otázka, blíží se Vánoce, nový rok, tak co by si popřál Slavy do roku 2024? Tak samozřejmě titul, že jo, návrat titulu sem do Edenu, no a co nejdál se dostat v evropských pohárech. OK, tak jo, díky moc, Svenco, díky. Tak jo, hele. Je to hrdina!